Odchod ze základní školy je významným okamžikem v životě každého žáka. V Dolním Benešově se sešli ne děti, ale teď už mladí lidé, aby společně s vyučujícími, zástupci města a také rodinnými příslušníky prožili poslední chvíle ve společnosti svých spolužáků, kamarádů. Tady v obřadní síni v Dolním Benešově se loučíme s našimi deváťáky, ukončili svoji povinnou školní docházku, konkrétně se jedná o 36 žáků, kteří končí. Setkání zahájil ředitel školy. Zhodnotil cestu základním vzděláváním, popřál žákům mnoho úspěchů v dalším vzdělávání i následných zaměstnáních. A samozřejmě jsem moc rád, že naši deváťáci se dostali na své střední školy, které chtěli, a doufám, že se jim bude v životě dařit. Přeji jim samozřejmě hodně štěstí a hodně úspěchů. Slova se poté ujal místostarosta města, který poděkoval žákům za jejich studium ve své domovské škole a také nešetřil přáním jen všeho dobrého do dalších let. Třetím hovořícím mužem byl třídní učitel. Úklonou si on i žáci vyjádřili vzájemný respekt a úctu a pak už následovalo předávání posledních vysvědčení jednotlivým žákům. Ani zde nechyběly gratulace a slova podpory. Následně všichni hosté zhlédli připravenou videoprezentaci a hudebně pěvecké vystoupení loučících se deváťáků. Následovalo rozloučení s další třídou. Zde byla mapována cesta chlapců a dívek od prvních krůčků do školní budovy až po tento den, kdy téměř dospělí občané školu opouštějí. Třídní učitelka předávala poslední vysvědčení a přála svým žákům jen to nejlepší do života. Také v této třídě procházely děti mnohými proměnami, jak bylo vizuálně zdokumentováno. V dnešní den si i žáci připravili některé vystoupení, byly tady určité prezentace, byly tady nějaká kulturní vystoupení a myslím si, že bylo to krásné dnes, dnešní den byl úžasný a jsem rád, že i na konci všeho byl přípitek, což byla taková premiéra, nikdy jsme ještě neměli přípitek, ale samozřejmě nealkoholickým nápojem se naši žáci tady s námi rozloučili. Žáci reprezentující školu obdrželi odměnu. A dnešní den také máme tady některé žáky, kteří jsou talentovaní v určitých oborech, buď sportovní nebo v nějakých vědeckých oborech. A já jsem moc rád a děkuji tímto panu místostarostovi za přijetí obřadní síni a děkuji za to, že vyznamenal i naše talentované žáky. Já bych do budoucna všem žákům chtěl popřát hlavně hodně štěstí, hodně zdraví a hodně úspěchů. Těm starým, ať se jim daří v dalších letech studování, v jejich osobním životě, a popřál bych jim především pevné zdraví a hodně štěstí a lásky. Slavnostní setkání ukončil společný symbolický nealkoholický přípitek. Z Dolního Benešova Radana Doležilová.